Já vás vítám u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4. No a máme tady pokračování z této superové strategie. Takže jdeme na to. Pojďme rozhýbat čas, ať se dneska někam dostaneme. A pojďme bojovat, protože dneska, aspoň teda podle toho, co jste mi poradili v komentářích, bychom měli zahájit námořní blokádu Britů. No, uvidíme, jestli se nám to podaří, protože tady jsou vlastně nějaký námořní souboje. Ale pozor! Sice jsme ztratili spousty lodí, jasně, tři naše bojové lodě šly dolů, jedna letadlovka šla dolů, ale u nich šla taky jedna bojová loď dolů. To není asi dobrý, že jo? Ale já si myslím, že my dokážeme vytvořit víc kvalitních lodí, než mají oni, takže jakoby je to dobrý, když oni ztratí aspoň nějaký lodě, jo? I to se nám hodí. Musíme prostě třeba ztratit 20 lodí na jednu jejich. Asi jo. Nic jiného nám ani nezbývá. Teď nám tady ty ponorky potápějí jednu za druhou. No tak, co pak to tu máme? Američani nám chtějí posílat skoro 7000 zbraní a k tomu podpůrné vybavení a protitankové zbraně. To se mi líbí, to se mi moc líbí. Jinak co tady naše vylodění, jak to probíhá? Železniční dělají co můžou, ale prohráli to, no. Pošleme tam ještě tanky, pojďte na pomoc, honem. Máme tady velký potíže. Těma železničníma dělama zase musíme projít někam dopředu. A je tady další občanská válka v Číně, jak taky jinak. To už mě ale vůbec nepřekvapuje. Tak, železniční děla, pojďte útok. A dostaňte se teďka z toho obklíčení rychle. Jo, aha, my tady jen tak neprojdeme, že jo? No jasně, ale ne, zase tyhle ty zprávy o tom, že jsme ve válce s někým. Vždyť já to vím, no tak. Tak tohle není dobrý. Jak to tady vypadá? Ne, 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 takhle tu něco ztratíme. Musíme zahájit zoufalou obranu na tomhle místě. Tím si zajistíme, že nestratíme železniční děla a že sice sami budeme mít veliké ztráty, ale myslím, že náš nepřítel bude mít výrazně větší ztráty než my. A to je to, co my potřebujeme samozřejmě, že jo? No, pokud jim dokážeme oslabit armádu přímo tady u nich doma, tak je to dost zabolí. Jinak jsou ty námořní souboje tady. Ztratili jsme... No to snad ne. 53 lodí na jednu jejich. To je špatný tohleto, to už se mi nelíbí, ale... To se mi vůbec nelíbí tohleto. Letadla, udělejte s tím něco. Tyhle letadla získají námořní převahu v tomhletom moři, protože jsou to těžký stíhače, takže jako jediný mají docela dobrý dosah. Tyhle ty námořní bombardéry, zkusej to tady tak jako bombardovat taky a tyhle ty stíhače, no podpořej tady, jo, takže tyhle ty letadla se prostě starají o tohle moře. Tak, ještě tady máme ale dvě území, které musíme zajistit. Tady to zatím vyhrávají jenom ty letadla, které máme na letadlovkách. Na těch pěti letadlovkách, co nám tady ještě žijou. Jenomže mám pocit, že to ty letadla moc nenadělají. Takže potřebujeme další letadla, které můžeme dát třeba sem. Máme další těžký stíhače. 56, to je málo tohle, to je málo. Ale jo, taky dáme. Dáme těch 56 těžkých stíhačů a pošleme je do toho moře sem. Získejte tam zatím vzdušnou převahu. Pro začátek. Tady prostě prohráváme všechno. To je špatný. Jak je to možný? Proč jsou naše lodě tak slabý? Jsem si jistý, že jsou modernější než ty jejich. Měly by být i kvalitnější. Tak kde je problém? V komentářích jste mi taky poradili, abych se vylodil u hlavního města Číny. No já si myslím, že Čínu bych teďka nechal úplně bejt a věnoval se Britům. Ale už tu máme nějaký výhry, už jsme jim potopili nějaký konvoje, dobrý. Moc dobrý. Každý potopený konvoj se počítá. Musíme se pomstit za to naše námořnictvo, který tam prohrálo teďka. Ten epický souboj. Ale pořád ještě máme 75 lodí, to je dost, akorát teďka nevím, kde všude ty lodě máme. Třeba tady nahoře už ty lodě nepotřebujeme, takže je pošleme sem, aby tu pomohli. Tady. Máme ještě nějaký větší lodě nebo už ne? Tady je jedna velká bojová loď, to je dobrý, takže tu pošleme sem do téhletý bitvy. Potřebujeme hlavně letadlovky teďka, mám takový pocit. Jak to vypadá, kdy budeme mít další letadlovku? Až za dlouho. Ani dneska ji nestihneme dokončit, my ty letadlovky děláme strašně dlouho, protože jsou velmi kvalitní a proto nechápu, proč prohrávají. Máme tady ještě někde schovaný nějaký lodě, o kterých nevím. Vypadá to, že ne, ale upozornili jste mě v komentářích na to, že mám letadla nad Japonskem, což je pravda. A my je tady vlastně nepotřebujeme nad Japonskem, takže je pošleme někam jinam. Pošleme je do Irska.
Jo, pošleme je do Irska. A tady se postarají o tohle moře. Společně s ostatníma letadlama. Čím víc jich tady budeme mít, tím je větší šance, že jim budeme potápět jejich konvoje. Podívejte, další jejich konvoj šel ke dnu. Výborně. Náš admirál za ten dlouhý souboj, který tady prohrál, se naučil nějakou speciální schopnost, která by mu mohla příště pomoct. To je dobrý, to je moc dobrý. Jinak musíme si v tom trošku udělat pořádek, máme moc admirálů, na to jste mě i upozorňovali, že toho máme prostě zbytečně moc takhle. Takže to chce buď ty lodě dát pod jednoho admirála, anebo ty lodě spojit, jo, jedno z toho musíme udělat. No tak, střílejte! Proč ne, nestřílíte? Potopte jim tady chloubu jejich flotily! No to asi jen tak nepůjde, že jo? Ono si to lehce řekne. Tak jo, až ten velký souboj skončí, který jsme prohráli, tak si něco uděláme. Donská republika už není loutka, ale kolonie. Takže jako pořád je to loutkový stát, jo, ale vlastně už ne až tak moc. Jednotky od Polska nechceme, ani od Donské republiky, ale zbraně chceme. Výborně, máme nový radar, super, takže dáme si teďka... Raketový motor ještě nemůžeme, i když bychom ho teda nutně potřebovali. Dáme si nový těžký stíhače. Je to ještě rok budoucnost, ale kdybychom je získali, no, myslím si, že by to tuhletu válku mohlo otočit v náš prospěch. Ještě víc, protože už teď si myslím, že vyhráváme. Jak to vypadá tady? Tak, ztráty jejich letadel jsou obrovský. 250 letadel na našich 60, což je pěkný. Tady máme nějaký starý stíhače, jo, ty už asi necháme prostě dobojovat. A koně přijdeme, tady máme těžký stíhače, ty si vedou velmi dobře. Pospojujeme je trošku dohromady. Jo, tady máme... Jasně, takový ty malý bombardéry. Dobře, ten zatím necháme. Tak, námořní souboj skončil, naší porážkou tedy. Počkat, my jsme se dostali hnedka do dalšího souboje. No tak já to potřebuji trošku pospojovat, všechny ty lodě do sebe. Takhle. A dát tam lepšího admirála. Tohodle. Tak, dál tu máme... Jo, počkat, tyhle ty lodě ještě potřebuji pospojovat a to taky teďka nepůjde, že jo? No dobře, tak zatím tady něco dělejte. Jak to vypadá? Další souboj, naše ponorky proti jejich obrovskému námořnictvu. Myslím si, že je jasný, že prohrajeme, bohužel. Ale zatím jim tady ničíme nějaký ty konvoje, který tady jezdějí, což je dobrý. Ne, oni nám tady zničili tu armádu! Já jsem si toho nevšiml! To ne, to byla chyba tohleto! Přišli jsme o mariňáky a o železniční děla! Ne. No tak. Tak to byla veliká chyba tohleto. Taková chyba se nesmí opakovat už. Teď potřebujeme vysvětšit nový mariňáky. No dobře no, tak zatím budeme bojovat o námořní převahu a leteckou převahu. Jak jsou na tom Britové? 2000 až 4000 letadel, 142 až 150 lodí. Zvládnem. My to dokážeme! Co nějaká velká loď bude konečně, potřebujeme něco opravdu nutně. No, tahle bude dneska možná. Bojová loď MK1. A navíc jsme právě získali lepší průmysl, prostě vylepšení pro průmysl, díky čemuž můžeme mít víc doků, kdybychom chtěli, a můžeme taky rychlejc dělat nový lodě, což je dobrý. A dáme si ještě tady vylepšení pro syntetickou rafinérii. A zbraně od Ukrajiny, to se hodí. Ty nikdy neodmítnu. Tak, jak to tu vypadá? Chybí nám skoro 4000 tanků, cože? Já jsme všechny naše tanky dali. Nastavíme teďka velkou prioritu pro ty naše mariňáky, protože co nejdřív potřebujeme nový mariňáky, když jsem o tamty tak nějak hloupě přišel, řekněme. Jo, hloupě jsem o ně přišel. Tak, co nějaký lodě? Mě to ukazuje, že jich pořád máme strašně moc, tak kde jsou? 68 lodí, to mi neříkejte, že všechno máme tady. 5 letadlovek a kde jsou ostatní? Pár ponorek tu je, jasně. To mi přijde jako, že to je všechno. Zahajte útok na konvoje. Jo, tady máme nějaký lodě, ty můžeme asi taky dát dohromady. A dát jim tam toho nejlepšího admirála, který tu je. Výborně. Tady jsme jim potopili další konvoj, dobrá práce. No, naši letci si vedou o dost líp, než naše lodě. A to je dobře. Protože všem by se mělo dařit víc než našim lodím, když našim lodím se vůbec nedaří. A už máme hodně dobrý admirály. Tak, výborně, máme stavbu 9. úrovně, což se hodí, a dáme lepší těžbu surovin. To nám taky dost pomůže.
Protože možná potom budeme moct začít těžit. Jo, chrom. A ještě něco? Palivo? Jo, palivo taky, super. No, to se nám bude hodit. To nám dost pomůže. Další konvoj? No jasně. Tady jsem viděl chvilku nějaký souboj námořní. Konvoj nám zničil letadlo, cože? Další vylepšení pro průmysl, výborně. Takže jdeme na vylepšení pěchotního vybavení, je čas na nový zbraně. Jsem zvědav, co bude dneska dělat Německo. Vypadá to, že jdou do války. Vypadá to, že jdou opravdu do války, Němci. Počkej, to bude vlastně tady dole někde, no jasně. Ale kde? Tady. Oni jdou do války s Belgií, Nizozemím a Lucemburskem možná. Jo, ale ty mají vlastně speciální frakci, že jo? No, tohle bude ještě, no řekl bych hodně zajímavý, ale spíš to bude hodně rozbitý. Ale mrzí mě, že nesplníme náš dnešní plán o dobíjení Skotska. To se nepodaří určitě takhle, že jo? Bez mariňáků. Německo vyhlásilo válku Lucembursku. Jo, Německo právě vstoupilo zase do války. Zase. To je ale dobře pro nás. To je moc dobře. Protože to se nám teďka hodí. Tyhle ty státy, pokud někoho podporujou, tak určitě podporujou Brity, že jo? No, určitě jo. Takže tohle je dobrý, že jsou ve válce. Protože možná se potom zaměří i na Francii. Oni válčí i se Švýcarskem, cože? Ne! Oni mají válku i proti Banátu. Válečná propaganda proti Německu, tak už jenom tímhle nám pomohli, protože to nám přidá válečnou podporu a tu potřebujeme. Tu opravdu hodně potřebujeme. Tak, co tady naše letadla? Jak si vedou nad anglickým kanálem? Jo, vyhráváme všude. Letecky vyhráváme všude, to je důležitý. Já bych potřeboval tady v Irsku postavit radar, to nám dost pomůže. Takže to tam dáme. Jo, tohle jsou ale továrny, které jsou zničené kvůli spouře, že ano? Jasně, tady se nám bouří pořád. To znamená, že tyhle ty kola mají na starosti potlačit vzpouru v Manžusku. Takhle. Vlastně v tom přístavu ne, protože ten je náš. Tam jakoby, že jo, na to máme nároky přímo. A na těch územích všude potlačíme vzpouru. Je to jenom Manžusko, že jo? Manžusko a Severní Irsko. Počkat. Tyhle se o to postarají zase v Irsku. Takhle. Potlačte vzpouru a ještě tady na těch ostrovech. Tak to bychom měli. A námořní souboj, tak co pak tu máme? A nic, to zmizelo tak rychle, že jsem se ani nestihl podívat na to. Neříkejte mi, že Lucembursko postupuje dopředu. Lucembursko vyhraje válku proti Německu. 0-1. Tak jestli tohle se stane, tak nevěřím tady na nic. V téhle hře. Opravdu. 17 lodí, to je pěkný. Pomalu se nám doplňují zbraně, už máme jenom minus 6 tisíc. To doplníme, že jo, 150 zbraní denně máme, to je dobrý. A potápíme další konvoje. Ne, asi. To byl jen nějaký souboj. Tak nic. Tak počkat, proč jsme opustili tady ten ostrov? Co to udělali? Německo vyhlásilo válku Francouzské republice, je to tady! Německo vstupuje do války. Na naší straně můžeme je pozvat do frakce. Němci? Ale vy jste zabrali Československo a to se mi nelíbí. Uvidíme, jak se jim bude dařit, zatím je necháme. Japonci nám chtějí poslat 11 zbraní. Japonci, když už nám chcete poslat nějaký zbraně, tak aspoň pošlete víc. Mají Němci nějaký lodě? Ne, nemají, aha. A, to je špatný. Jasně, zase nám všichni vyhlašte válku, já vím, dobrý. Tady nemůžeme jít dál kvůli britským jednotkám, které jsou silný. Jedině, že bychom je odzbrojili letecky. Na čemž se pracuje, ale ještě to chvilku potrvá. Pořád tu mají ještě nějakých 4000 letadel. A je to tam jako hlavně Francouzi, ale i tak, no. Škoda, že Němci nemají žádný lodě, mohli by nám pomoct aspoň tak. No, letecky ale možná pomůžou, že jo? Možná oslabí trošku Francouze a Brity.
Tak, vzpoury jsme potlačili všude, kde to jenom šlo. To je dobrý. Takže za chvilku budeme moct zase plně využívat naše civilní továrny. Jo, a tady to asi chce některé letadlovky poslat opravit, že jo? Jo, protože tady jsme pořád pod nějakýma útokama, ale já vůbec nevím, co tady na nás útočí. Další Čína. Jo, my tam teďka prohráváme letecky, no jo. Tak to je jiná, v tom případě... Ty myslím, že je na čase nasadit nových 175 těžkých stíhačů, který se o ten anglický kanál postarají. Jasně, oni tam poslali námořní bombardéry, no tak to se nedivím. Máme pilotní ESO, výborně! Teda proklikávat se přes ty války se všema státama. To je opravdu to nejotravnější na téhle sérii. Tak, jak to vypadá teďka s našima letadlama? Proč tady pořád letecky prohráváme? Ne, dobrý. Už je to zelený. Už jim ničíme jejich letadla. Super. Tak a máme volný civilní továrny. Výborně. Potlačili jsme spoury. A to je dobře, protože teďka můžeme dělat další vojenský továrny a tím dělat víc letadel a tím rychlejc vyhrát tuhle tu šílenou válku. Takže jo, jsme na správné cestě. Brzy navíc budeme mít bonusy pro ropu. Tak jak to vypadá? Pořád nám chybí 6000 zbraní, kde je tak rychle ztrácíme? Neříkejte mi, že tady. No, Britové odsud něco možná stáhli, že bychom přeci jenom zkusili nějaký útok. Ale jo, tady na té frontě, útok! Před! Rozdreďte je! Tady ta vzpoura nám k tomu pomáhá docela, i když tam jsou jenom dvě jednotky, tak Čína má díky tomu pořád nižší a nižší vojenský personál. Stále míň a míň lidí chce bojovat proti nám. Zahájíme tedy útok i tady. Teď mají Britové docela dost práce, že jo? Musí pomoct Francouzům, aby porazili Německo. To je naše šance. Jenomže Německo válčí snad úplně se všema. No, Němci to sám moc nepovedlo, nevím, jestli má tak silnou armádu. 20 000 vojenský personál, to mi říká jako, že asi ne. Další plotně jsou, dobrý. Zbraně od Číny, která má obrácenou vlaječku. A máme tady nějaký souboje, no jasně. Už jim tu potápíme víc konvojů. 38 letadel jsme jim zničili, to je taky pěkný. Jo, Britové sem už museli stáhnout svoje letadla. A přesto jim to zatím nestačí proti našim těžkým stíhačům. No, Britové, musíte se víc snažit. A tady odsud ještě nestáhli všechny, no. Ne, to tady budou asi hlavně Francouzi. To tu drží nějaký letadla. Tak jak to vypadá? Ale, my tady drsně prorážíme vpřed. To je dobrý. Zase dobijeme kousek Číny pro nás, i když bych se radši zbavil nějak těch Britů. Ale to se nám zatím nedaří, že jo? Tady nás šikanuje jejich flotila, se kterou nedokážeme nic udělat. On zase nám potápí naše ponorky. Jen počkejte, až nebudete mít letadla. O tom vás dostaneme. No, mají hodně letadel. Tak co ty mariňáci, kdy budou? Už se cvičej, dobrý. Ale ještě to chvilku potrvá. Jakmile budeme mít mariňáky, tak uděláme opět invazi na Brity. Myslím si, že v příštím díle se k tomu dostaneme, že dřív asi ne. Uvidíme, kde se vylodíme tentokrát. Protože půjdeme přes Irsko a to nám umožňuje se vlastně vylodit, kde chceme, jo, u Britů. Takže můžeme si opravdu vybrat. Tady pořád jenom jedna velká loď, já potřebuji nějakou další velkou loď, protože tahle ta, co tady je, není až tak silná. Jo, ty námořní bombardéry. Já bych pro ně potřeboval nějaký letiště. Jenomže jediný letiště, který máme pro námořní bombardéry, jsou letadlové lodě. Zatím. Jiný letiště nemáme. To je situace tohle. No, nevypadá to nejlíp. To Bavorsko se zase zvětší, že jo? Mě ani neříkejte tohleto. Proč zase všichni válčí s Německem? Němci, držte se! Máte naši plnou podporu. I když vojensky vám pomoct moc nemůžeme, že jo? Tak, tady jsme dobili další velmi důležitou část Číny. Konkrétně tuhletu. To mi líbí. Tady jsme taky udělali menší průraz vpřed. Zastavíme útoky zase. Dali jsme jim trošku lekci. To stačí.
No oni tady ubývají ty britské jednotky, to je ten důvod, proč jsme postoupili takhle dopředu. I když třeba tady i ty britské jednotky jako docela drtíme. To naši admirálové, učí se něco nového, nebo snad náš polní maršál. Vypadá to, že moc ne. Co Stanislav Čeček? Náš oblíbený generál. Pomalu se blíží k nějaký další schopnosti, však on to dokáže. My mu všichni věříme, že ano? Že mu věříte taky? Já si myslím, že jo. Tak, připraví ale další útok vpřed, protože bych chtěl odříznout tenhle ten britský přístav tady. Je to sice červená, jako mají naši spojenci, ale je to britský přístav tam. O kterém dokonce přemýšlím, že bychom si ho po přerozdělení mohli nechat. Protože, no docela se mi líbí. Takže mám o něj tak trošku zájem. To letadla, no. A máme novou bojovou loď, výborně. Takže tu bychom mohli použít. Admirál z druhou úrovni, tak lepší než nic. A máme vylepšení pro těžbu paliva. Což je dobrý, protože čím víc máme syntetických rafinérií, tak tím víc nám vlastně teďka tenhle ten výzkum pomohl. A my těch syntetických rafinérií máme hodně, že jo? Takže vám asi jasný, že nám to pomohlo docela dost. Ještě dáme syntetické rafinérie na gumu. Kolik máme teda paliva? Plus 63, to je dobrý. Přestaneme kupovat asi od Ukrajiny, jo? ...27 letadel denně. To se mi líbí. Na těžký stíhače je to moc pěkný. Máme zase volný civilní továrny, no tak jdeme dělat další vojenský továrny, teď je potřebujeme, teď je prostě válka. Všude potřebujeme vojenský továrny! Honem, a radary. To je ta druhá věc, kterou potřebujeme, radary. Tak, připravíme tady ještě jeden útok, protože tenhle ten generál bude mít na starosti propojení se s druhou frontou. Což by mohl zvládnout, protože tady vidím převážně čínské jednotky. Jo, to by mohl zvládnout. To možná ještě dneska zkusíme zaútočit, uvidíme. Uvidíme, kolikže vlastně má Čína ještě jednotek? Kolik jich tam mají? 52 až 94. No a vojenský personál pod 1 milion, to je u Číny docela neobvyklý. Pojďte se na tu jejich jednotku, co to je? S tímhle chcete proti nám bojovat? To si snad děláte legraci. Víte co? Otestujeme jejich sílu už teď. Útok! Útok na všech frontách! To znamená, že i tady nalevo. Pojďte! Rozbíjte je! Vidím převážně zelený čísla, což je docela dobrý, protože tohle je taková hornatá část Číny, navíc tam jsou i nějaký řeky, takže tam se útočí docela špatně. A tady právě bude problém projít, takže jsem rád, že vůbec vidím nějaký zelený čísla, jo? Čekal jsem to horší teďka. A nějaký konvoje jsme potopili? Jo, jeden britský konvoj, jenomže oni těch konvojů mají tolik, no, 10 tisíc. Konvoje jim nikdy nezničíme, můžeme jim zničit jejich bojové lodě. To mariňáci? Ještě ne. Ani zdaleka ne. Podporujeme námořní produkci a jinak tady si nic vybrat nemůžeme, že jo? Ne. Nemůžeme. Jenom jedno národní zaměření tam je, který je úplně k ničemu. Pozor. Námořní souboje a nějaký záseky, takže se nejspíš něco děje ve světě důležitýho. Děje se něco ve světě důležitýho? Já si nejsem totiž jistý. Jo, přestaneme podporovat naši stranu v Itálii, protože stejně Itálie se nechce na naši stranu připojit zatím. Itálie by radši byla ve frakci se Francií a to se mi teda nelíbí. Bavorsko! Ne! Němci, bojujte. Dělají Maďaři. Maďaři nedělají nic teďka. Pořádně. Podíváme se na naše spojence. To dělá třeba náš spojenec Krym. Dvě jednotky, 6 vojenských továren, 9 doků a 2 civilní továrny. Podívejte se, co tam vybudovali všechno. No, tak to je pěkný. Další spojenci. Třeba tady ta Horská republika. Taky docela dost továren a dokonce tady vidím i silo. Palivový silo. Dobrý, no. Naši spojenci jsou silní docela. To se musí uznat.
Tak jo. Zpátky k válce. I když dneska ten posun dopředu v té válce není až tak veliký. Nebo spíš ono to vypadá jako, že není až tak veliký. On ve skutečnosti je. Protože ničíme další a další letadla, tím se přibližujeme k té chvíli, kdy je úplně odzbrojíme, získáváme leteckou převahu, bojujeme o námořní převahu, jako vlastně toho děláme docela dost, i když se to na první pohled nezdá, no. Tyhle letadla třeba už budou bojovat nad Londýn. Tak jak to vypadá v Číně? Tady jsme odřízli ten přístav, to je dobrý. My jsou vlastně hnedka dva důležitý přístavy, takže oba dva obsadíme a čínské jednotky tady zničíme úplně. Postupujte vpřed! Onem! Vejďte si až do toho britského přístavu. Kdo ví, jestli tam schovávají nějaký britské jednotky? Budeme to zjistit. Ale máme tady další spoury v Číně, no. My bychom potřebovali celou Čínu kapitulovat a dát ji potom našemu spojencovi, jo? Protože náš spojenec je vlastně taky Čína. A takový spojenec by se o to dokázal docela lehce postarat. O tohle území. Přeci jenom je vám asi jasný, že jo? Že když to budou mít Číňani tohleto území, tak je to lepší. Zvlášť když to budou Číňani, kteří jsou pod naší kontrolou. Tak, obsaďte přístav. Výborně. Cože, Britové tady měli dvě vojenské továrny a tři civilní? Ještě jedno volné stavební místo. To tam měli nějak moc. No tak to vypadá, že dnešní díl se nakonec trošku jako obrátil, protože místo, abychom bojovali s Britama, tak obsazujeme Čínu a to docela drsně. Jak jsou na tom s vojenským personálem? No ještě mají, ale jednotky jim trošku ubyly, protože některý jsme tam obklíčili u toho přístavu napravo a zničili, že jo? My máme volný další vojenský továrny, pojďme je využít. Využijeme je jenom na jednu jedinou věc asi, nebo ne? Počkat. Jo, tohle dělat nebudeme, takže... Jo, využijeme je jenom na těžký stíhače další. Tady jsou těžké stíhače. Jdeme na to. A chtěl bych dokoupit suroviny pro těžký stíhače, to znamená hliník. Kterýho teda máme minus 140. Maďaři, vy máte ale štěstí, že mi potřebujeme tolik hliníku. Dokoupíme dokonce ještě od Jugoslávie. Ocel koupíme od... No, naši spojenci už nemají, takže od Německa. A gumu koupíme z Indonésie. Zbírou nám nějaký civilní továrny, ale jo, ještě nějaký, jo. A teďka máme 4 těžký stíhače denně, no tak to je krásný, to je opravdu krásný. Tak co tady, bojuje se tu ještě, ale jo, bojuje, ještě to zkoušej. Jejich ztráty jsou obrovský tady. No jako prorazili jsme hodně dopředu, ale myslím, že tady to pro dnešek zastavíme. A v útocích dál proti Číně budeme pokračovat zase příště, protože, aby ten díl zase nebyl přehnaně dlouhý, že jo? Možná se nám příště podaří porazit Čínu. Což by byl velký úspěch, protože šance, že porazíme Brity, se teďka trošku vzdálila, jo? Takže se postaráme o tu Čínu, můžeme potom projít do Indie. Tady i do Indočíny, Siamu, no prostě možností máme hodně. No ale opravdu z tohoto videa už tu bude ode mě všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, napište mi klidně zase nějaký suprový rady, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže zatím čau!